Tam jako. On pije hosticu. Ticho. Ne, jako já jsem to říkala. Jarčo, nafutila z toho hodně? Pí. Do nechte toho. Tak to bude na YouTube. Fuj, mě je blbě. Uhněte s těma uvilama Už to chudákama. neteče. Asi. Jo. Tenhle kluk bude asi blít. Svastej! Já jsem to říkala. Chlape, ty budeš blej. To půjde. Jako nepřijde ti to nejtěží. Proč? Hostice je dobrá. Hostice možná jo, ale hostice s něčím. Tohle mě Co dám to má máti na vůbec? mlíko. Nic tam není.